Hodnotíte dnešní utkání? No tak samozřejmě to není příjemné hodnocení, prohráli jsme druhý zápas ve třetí třetině, kdy jsme byli po dvě třetiny rovnoceným partnerem a soupeřem vlastně Kladna, ale v tom té třetí třetině se na tom podle zlomilo a je třeba podumat nad tím, co změnit a do další série se musíme z toho vývoje poučit. No. V obou těch utkáních Poruba vedla a vlastně dvakrát prohrála, v čem je ten problém? Ale musíme podumat nad tím, čím to je. Samozřejmě máme určité náznaky, čím by to mohlo být, ale je tady spoustu emocí po zápase, takže mrkneme na to, rozebereme to i s klukama, co si myslí oni a musíme zvolit takovou taktiku, která nám zajistí zápas doma a první a pořád na ně máme herně, prostě z jakého důvodu. Tušíme teda, ale z nějakého důvodu se nám to nedaří v tu třetí třetinu zvládnout. Zmínil jste, že obě ta utkání byla emotivní, tak jak to vnímáte jako trenér? Řešíte to nějak s hráči? Ne, emoce k tomu patří. Já si myslím, že rozhodčí odvedli perfektní práci, hráči taky a dřeli prostě až do konce, ale playoff, semifinále rozhodou detaily, Kladno je velmi vyzrálé, technické mužstvo a taktické velmi na úrovni. Samozřejmě tím, že tam mají hráči, kteří mají odehráno tisíce zápasů v NHL, tak dostávají další informace, jak tyto zápasy hrát ke konci, jak hrát vlastně celý to playoff, takže to je, o to je to těžší, ale s tím se musíme srovnat. No. Kladno tady dneska mělo i transparent, kde vlastně zmiňovali včerejší hlavu v zákrok na Žovince. Jak jste na to reagovali? A my jsme si zavolali hlavně rozhodčího, ať to stáhne, protože bohužel, co se stalo, kladenský kameraman nebo režisér, nebo kdo to řídí, tak samozřejmě teda párkrát na kostku, je to ubohé prostě. Jo, samozřejmě to jsou emoce, tak jak dneska ruský obránce přihrál zákrok od Tomáše Jáchyma, tak stejně tak se stala věc, kdy prostě bylo evidentní, byla hlavička, ale myslím si, že to patří, ty emoce patří k zápasu, prostě to je a je třeba se s tím srovnat, ale život je dál, začínáme, nebo za dva dny máme třetí zápas a jedem dál, nic se neděje.